Nazdar, frajere. No tebe myslím. Seš totální traget? Hovnopich? A lůza? A ke všemu ještě hrozně smrdíš? Tak v tom případě čti dál, protože tady se dozvíš, jak se toho zbavit a jak dostat holku do postele. Krok 1. Neboj se a napiš té slečně. Krok 2. Udělej něco s tím vzhledem. Krok 3. Až přijde, chovej se jako ten největší gentleman. Sundej třeba bundu a nabídni něco k pití. Krok 4. Poslouchej ty pindy, co říká, a dělej, že jí posloucháš. Občas něco řekni, aby měla pocit, že víš, o čem je řeč. Jo, to mě mrzí, že jsi to dostala na koncertě. Krok 5. Po nějaké době začne to uspávadlo, které si předtím dal do pití, konečně působit. A jde se na věc!